Vážení diváci, kvůli výskytu ptačí chřipky v našem regionu nařídila krajská veterinární správa pro Plzeňský kraj mimořádná opatření, která se týkají Tachova a jeho místních částí. Všichni drobní chovatelé drůbeže v Tachově, Oldřichově, Vítkově, Malém Rapotíně a Velkém Rapotíně mají povinnost do 10. ledna doručit sčítací list svého chovu. Prosíme proto o jeho vyplnění. Formulář je k dispozici na webových stránkách města Tachova. Doručit ho lze osobně na podatelnu městského úřadu nebo elektronicky na e-mailovou adresu podatelna@tachov-mesto.cz. Celoplošně pak platí, že chovaná drůbež nesmí být kvůli možné nákaze venku, ale v uzavřených prostorách. Je také nutné sledovat případnou nemocnost v chovech, úhyny nebo významné snížení produkce. Každé takové zvýšení nebo pokles okamžitě oznamte krajské veterinární správě na nepřetržitou dostupnou krizovou linku 720 995 205. V případě, že naleznete mrtvé ptactvo na veřejném prostranství, kontaktujte Tachovskou městskou policii na lince 156. Strážníci se o nález postarají. V žádném případě neodklízejte mrtvá zvířata sami. Kompletní informace týkající se mimořádných veterinárních opatření jsou k dispozici na webových stránkách města Tachova www.tachov-mesto.cz.